Ahoj holky, dneska si uděláme cuketovou směs z curry rýží. A protože já už mám velký hlad, tak jdeme na to hned. Budeme potřebovat máslo, česnek, bujon, sůl, curry, trošku mouky, cibuli, slunečnicový semínka, rajčata, slunečnicový olej, naturál rýži, červenou papriku a cuketu. Po dobu vaření budete potřebovat cedník na odkapání umytý zeleniny, potom pánev, na který budeme vařit, smažit, ostrý nůž, vařečku, čajovou lžičku, váhu, sklenici, hrneček a střední hrnec na rýži.